Dříve sídlo moravských markrabat, civilní věznice nebo třeba kasárny rakousko-uherské armády. Brněnský hrad Špilberk za dobu své existence plnil mnoho funkcí. Hrad Špilberk byl založen ve 13. století tehdejším králem Přemyslem Otakarem II. Opravdovým sídlem moravských markrabat se však stal až ve 14. století za vlády Jana Jindřicha a jeho syna hraběte Jošta. V roce 1783 mění hrad svou funkci. V této době se totiž císař Josef II. Rozhodl přestavit pevnostní vězení na civilní věznici. Do společných cel se ve své době vlezlo až 200 těžkých trestanců. Funkci civilního vězení vykonával Špilberk až do roku 1855, kdy císař František Josef II. Přestavil prostory na vojenskou kasárnu. V současné chvíli je hrad Špilberk součástí muzea města Brna. Na hrad je možné dostat se hned z několika míst. Z ulice Úvoz, Pelicova, Husova a Gorazdova. Hrad Špilberk je nádhernou dominantou města Brna. Proto až se rozhodnete město Brno navštívit, nezapomeňte se přijít podívat na špilberské vězení či nějakou jinou výstavu, které pro vás muzeum města Brna přichystá.